Dámy a pánové, přátelé, dovolte mi, abych vás také pozdravil. Já jsem strašně šťastný, že nás je dneska tady tolik. Zítra je tragický den české demokracie. Trestně stíhaný estébák bude v sídle českých králů na Pražském hradě jmenován premiérem této země. Strašně šťastný, že tady v Praze, ale i v jiných městech je nás tolik, pro které hodnoty demokracie jsou důležité. Demokracie, dámy a pánové, není pouze o počtech. Není pouze o tom, kdo má 101 poslanců v poslanecké sněmovně. Demokracie je o hodnotách, právním státě, ochraně lidských práv, demokracie jako takové. A pokud někdo chce vládnout s komunisty, totalitní zemí, která zničila tento stát, pak není demokrat. Není demokrat, i když společně s populisty nebo jinou stranou získá 101 poslanců. Já jsem strašně rád, že dneska tady na těch billboardech ukazujete oběti komunistického režimu. Zločinný komunistický režim popravil přes 1000 československých občanů. A komunisté nám 30 let po revoluci opět budou vládnout. To je opravdu tragické. Musíme proti tomu protestovat. Dámy a pánové, před pár lety by nás, podle mého názoru, nikoho nenapadlo, že může nastat takováto situace, že komunisté budou opět u moci a že se hodnoty listopadové revoluce, hodnoty roku 89, rozplývají. Komunisté jsou dneska slušnou partají a lidé, bohužel nemalá část lidí, se smějí hodnotám listopadu 89. Já jsem šťastný, že vy to nejste a že vy ty hodnoty považujete za strašně důležité. Jsem rád, že jsou tady evropské vlajky, protože jako europoslanec dnes a denně mladým lidem vysvětluji, Evropa není o dotacích, není o ekonomických ziscích. Je to společenství států, které vyznávají evropské hodnoty. Už jsem to tu dneska říkal. Svoboda, demokracie, lidská práva. Proto musíme být součástí Západu a musíme být součástí Evropské unie. I když dneska je módní na Evropskou unii permanentně nadávat a plivat. Dámy a pánové, co říct si na závěr? Jsem šťastný, že tu dneska jsme. Doufám, že tu nejsme naposledy. Musíme proti vznikající vládě vést permanentní tvrdý dialog a já vám mohu slíbit za svoji stranu, za TOP 09, že my neuhneme a vůči existující vládě budeme v parlamentu tvrdou opozicí. Děkuji, že jste přišli a všem přeji krásný den.